Dneska vyděláme peníze, dneska máme práci. Naložit, převést a vyložit. Vegas? Sakra, jedeme do Vegas. Zní to snadně? Ano, zní to snadně. Někde jsem ztratil šroubek. To mi neříkej. Jsem moc tlustý. Stop! Když se nic nepokazí, tak něco vydělám. To k tomu patří? Pane bože. Válka stěhováků. Od úterý na Nova Action. Je to pěkná uličnice. Neřekl byste to do ní. To vidím. Na co ti dva tak zírají? Jakoby nikdy neviděli holku odvazovat termonukleární hlavici. Dám ti $5,000. Musíš to zvládnout za 2,5 hodiny. Za každých 15 minut zpoždění mi vrátíš $100. Strašně rád dělám šlapku. Pro prachy cokoliv. Vymazat, vymazat, vymazat.